Jo, čau to lidi, vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu tady máme společně Minecraft, mám nový server, hraju to nějak 3 dny, 5 dní, no. Týden, no, nějak tak. A jdem se tam připojit. My for today. Jo, je nás tady více, tady Ondra, Tomáš, Vašek a Dan. A ještě nějaké lidi se asi budou připojovat, ale tady toto je můj domeček, kdyby někdo chtěl vědět. Tady mi chybí 3 dia, už jsem je získal. No, takže tady můžem dát. To kreativ, ale hrajeme poctivě, takže třeba toto, tak to vymažem jako a dáme si místo toho třeba, jako vymažem to. A jdeme se podívat, co tady je novýho. Tady někdo něco zahodil. Co to je? Tady ještě nemají moc, co to je? To je pro mě, ne. Jak to je? Tomášova truhla. Yes, ukaž. Já dědej možná vezmu tak. Nepotřebuju, si potom vezmu, když tak. Tak a co to je, bro? Kámo, co to je? Co to je, počkej. Zde je poklad, plus nekpat. Asi nekopat, ale jsou tam dia, hej. Kámo, dia, hej, to tam nikdo od nás nezakopá. Kámo, já tam vidím. Kam chci kopat, ale si musím jít dom pro krompáč. Takže jo, jsme zpět, vzali jsme si krompáč z truhly a jdeme se dokopat. 6. Kámo, takže to se nekope sice, ale dáme si raz 6 dia. Počkej, mám tak, jak já si jdu dát do truhly 6 dia. Jo, a toto je můj skin. A jdem se tady porozvínout v okolí. Co to je, hej? Kam oni někdo pomaloval zeď, počkej. Dárek od Tomáše. A oni trošku pomaloval zeď, ale koukejte, úplně nevadí, ale. Kámo, tak co Tomáši, děkuji, hej. Jaký oplatíme někdy na serveru. Vezmu. Jo. Toto beru. Děkuji moc. Natáčíme 4 minuty, tak ještě tak 2 minutky se tady jdem porozvínout. Ten poklad radši jo, toto si skupu. Slepičky vyště. Ty podáte. Ještě na svobodu. Tomáši, děkuji za pomalu.
jsem tady byl jako první. A... Ježiš, ne! Kámo, buď hodnej. Nebudeš zabíjet slepičky. Budeš hodnej. Nepadli, tak jestli se vám dnešní video líbilo, dejte tam určitě like. Budu moc rád za každý like. Odběr a můžete to sdílet. Takže čau. Ahoj. Ahoj. Čus.